Dobrý den, jsme z neziskové organizace Šance Olomouc. Sídlíme na dětské klinice ve fakultní nemocnici v Olomouci. Šance Olomouc vznikla před 30 lety na hemato-onkologickém oddělení, kdy se rodiče a lékaři domluvili a vytvořili organizaci, která zhání finance a podporuje rodiny, které se léčí s onkologickým onemocněním. Ale za těch 30 let se spoustu změnilo a naše organizace se rozšířila na všechny chronicky nemocné děti a rodiny, které prochází jakoukoliv léčbou na dětské klinice. A za těch 30 let jsme začali spolupracovat i s Českým národním registrem dárců kostní dřeně v Plzni a rozjeli jsme projekt, který vám představí kolegyně. Tento projekt se jmenuje Má šanci zazářit. Snažíme se jezdit mezi mladé lidi, mezi studenty, mezi maturitní ročníky. Snažíme se oslovit tyto mladé lidi, aby se zapsali do registru dárců a zvýšili tím šanci na vyléčení pacientů. Protože u nás stále platí, že každý čtvrtý nemocný nenajde svého dárce, proto umírá. Snažíme se také bořit mýty, které panují pořád kolem tohoto zápisu. Spoustu mladých lidí si myslí, že to bolí, že to je složité, že i ten samotný odběr je nějaký velký strašák. Není to tak. Dnes opravdu ta věda pokročila. Ten samotný zápis spočívá v tom, že vyplníte jenom dotazník, uděláte si stěr těmito tyčinkami z dutiny ústní, trvá to 1 minutu a tím se stáváte členy Českého národního registru. Ta pravděpodobnost, že se stanete pro někoho dárcem, je pouze 1%. Tudíž my potřebujeme do toho registru zapsat co nejvíce mladých, zdravých, nadějných lidí, aby byla větší šance zachránit životy. Tento registr je celosvětově propojený, takže mladí lidé se můžou stát zachránci komukoliv na celém světě. 3 hlavní podmínky je věk 18 až 35 let do 36. narozenin. Další podmínkou je, aby mladý člověk byl úplně zdravý, netrpěl žádným chronickým onemocněním a nebral dlouhodobě žádné léky. A poslední podmínkou je váha 50 kg.